když se Žid sejde s Židem a připijou si, tak neříkají prozit nebo na zdraví, ale říkají lachaim. Lachaim znamená na život. Čili my tady vidíme, že ve všem je ta velká pokora a úcta k životu. Proto nejíme maso normálně zpracovávaný a prodávaný, proto máme svý šochety, řezníky, proto máme svůj speciální košer způsob, jak zvířata zabíjet, za což jsme teď samozřejmě různými ochránci peskovaní, že zvířata trpí a veterináři zase říkají, že netrpí, že trpí naopak ty, kteří jsou normálně zabíjení, tak dále, je to velká válka teď a jde o velký kšefty.